Ahoj děti, jsme na straně š1 a pouštíme se již do čtvrtého cvičení. Prosím, jaké je zde zadání? Děkuji za přečtení. Přečti a napiš do sloupce. Takže budete opisovat tento řádek a my se podíváme, jak se píše písmeno š. Ono to zase tak nic těžkého není, protože je to vlastně ano, s, nad kterým je háček. Takhle a takhle. Výborně. Tak postupně budete opisovat. Písmeno š, tak ke druhé pomocné lince musí dosahovat. A tady nahoře nad tím háček. Ten se nedotýká vynecháte mezeru, další š a ještě jedno š. Pozor na ten háček a píšete slabiky. Še motýl š přiletí ke kytičce e. A za slabikou zase mezera. Další slabikou je slabika ší. Takže nejenom háček na ale taky dlouhé i, měkké. Š se má rádo jenom s měkkým i. Tak, další slabika, to je slabika šá. Nezapomeneme na čárku šá. A potom. Ano. A ještě slabika. Šo. Tak Agátka vám předvedla, jak máte obsat celý řádek. No a nyní je řada na vás. Přerušte video. V klidu napište. Vraťte se, ještě se na to podíváme. Výborně, tak slibovaná kontrola, tak š, máte skvělé, mezery tam jsou, slabika š, postupně š, e, háček tam je, ší, háček, čárka, postupně jste napsali š, i, ša, háček, čárka, výborně, šu, šo, háčky, nechybí, výborně, to bývá někdy problém. No, takže jste zvládli čtvrté cvičení, gratulace.